Prosím pozor, hlášení o spožděním vlaku. Osobní vlak číslo 9535 linky S3 dopravce České dráhy ze stanice Mělník s příjezdem 19:21 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9535 linky S3 dopravce České dráhy ze stanice Mělník s příjezdem 19:21 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9516 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s odjezdem 19:46 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9516 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s odjezdem 19:46 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9516 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s odjezdem 19:46 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak RG číslo 1016, dopravce RegioJet ze stanice Havířov, příjezdem ve 20:14, bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1016 operated by RegioJet from Havířov arriving at 2014 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9516 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s odjezdem 19:46 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Osobní vlak číslo 9516 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s odjezdem 19:46 je připraven na nástupišti číslo 7 severní část. Osobní vlak číslo 9516 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží